čo viděl jsem u třetího partu z GTA 5, z třetího dneška, jako dneška. Vidíte, jestli jste viděli minulý part, tak víte, že toto je doopravdy z dneška, ale já potřebuji healing. Já to potřebuji ohý. Já potřebuji nebo něco, ale teďka je to trošičku jiný. No bezva. No, umřel jsem. No už natáčíme minutu 6, takže to prostě nevím prostě. Takže doufám, že ten zvuk půjde dobře slyšet, protože jako docela dost zvuk přes celý barák. Hele, není to ta nemocnice, co je blízko letiště? Ne, není, bohužel, škoda, ne, prostě, toto auto musím zastavit. No, takže, teďka se vytuníme. Ne, tunírnu potřebuju vědět, kde je. Takže jestli bude někdo kousat, tak tam trefím určitě. Nevadí, prostě nevadí. No, co se za ty minulý party změnilo? Hodně se toho, za všechny ty party, co jsem já natočil, se toho hrozně moc změnilo. Si děláš srandu, já ani netrefím. Jo, vlastně, za ty minulý, ne z dneška, jako, počkat, dneska je co? Dneska je 3.12.2015, když tak si to prostě najděte, tak prostě z dnešního 13.12., to nemyslím, jo. Ty, co jsem natáčel teďka, 13.12.2015, tak ty nemyslím. Ale ty předešlý, tak se toho hodně změnilo. Podle mě i ta grafika je vidět, že je propracovanější. Ten, kdo neviděl první pár, tak se koukněte, ale já vám toho přesto povím, pro ty, co prostě se nedívají na party nebo něco takového. Jo,
ještě jsem nevybral přesně toto. Hej jo, konečně. Ale co je toto? Jo, to je. Ale my chceme červený, bohužel. Takže window, tak. No, takže to je vše. 10 giga, Los Santos Customs. No, 10 giga. No, takže. Proč zrovna mě se toto stává? No, takže. V dnešním partu asi tak bude menší informačka, budeme taky tak blbnout nějak. Nebo já nevím, co teďka budeme v tomto partě dělat. Já bych rád dělal nějaký ty, jak se jim říká, funny momenty, ale doufám, že mě za to nebudete hejtovat, ale já jsem takový začátečnický youtuber, to můžete poznat z mých videí, zvuku a všeho. A prostě neumím stříhat videa, jinak bych dávno točil nějaký, já nevím, funny momenty. Já vím, většina se mi asi bude smát, ale mě to nevadí, a nebo mě budete hejtovat, ale mě to vůbec nevadí, protože a jestli budete říkat, že jsem copyright, tak to nejsem. Copyright neexistuje. Sice si říkáte, ale jo, existuje, ale doopravdy neexistuje, protože kdyby někdo kopíroval videa, tak by tam úplně stejně mluvil, stejně všechno dělal a tak. Nebo víte co, koukněte se na Smoosu se koukněte, a tam si najděte video, co je to copyright, nebo prostě kopírování. Jo, a on vám to celé vysvětlí. A i vám ukáže příklad. No, hele, to už je pěkně dlouhé video. Ne, není, kecám. Vím, za co každýho youtubera všichni hejtují. Za to, že udělá GTA 5 nebo